Vypadáme k Nestura SRO. Nestura SRO. Ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video je teda video se zmrzlinkou. Čau. A je to vlog a jdeme na bruslák, jdeme bruslit. A potom možná jdeme do tělocvičny a budeme tam skákat araby a tak. A prostě dělat gymnastiku. Takže se máte na to těšit. A ještě ale fakt jako neslibuju, že tam půjdem, protože nevíme, jestli odvolat, či mamka to dovolí. Tak a uvidíme se za chvilku. Bruslíčky. Ježíš. Otevřeš to vůbec? Zaplaceno? Naschledanou. Oh, tu už je tma. Tu je teplo. Teplo, to je hodně teplo. Ne, teplo, ale toho ještě. Hele, jako pocity. Pocity jsou dobré. No, já jsem myslela, že umím prostě líp. Monča žere. Řízeček tady je fakt dobrý a okurka. Jo, a my jsme teda tady. Její babka to teda dovolila. Přesně tam půjdeme trénovat, pak půjdeme trénovat tam a prostě všude. A jsou tady dobré věci.